Dnešní téma, který jsem nazval mentální odolnost. Možná bychom mohli hledat různé výrazy pro dnešní téma. Na úvod bych rád znovu předeslal, že vzhledem k tomu, že se jedná o kurz úvodů do základů sportovního mentálního tréninku pro trenéry mládeže, i toto téma, které považuji za velice široké, obsahující spoustu podtémat, existuje spousta různých kurzů, teorií, návodů, jak vlastně rozvíjet mentální odolnost. Tak znovu dnes se pokusím vám dát určité pouze impulzy, určitý základní vhled do této problematiky, tak abychom o tom mohli diskutovat a tak, abyste vy potom ve vlastní praxi trenérů mládeže mohli umět být těmi dobrými příklady, vzory mentální odolnosti pro děti a pro mladé lidi a zároveň umět tuto vlastnost, která určitě ve sportu je naprosto důležitá, klíčová pro úspěšné sportovce u dětí a u mládeže rozvíjet. Začnu na úvod i hned otázkou znovu na vás, protože tento pojem může u každého člověka asociovat různé vlastnosti nebo různé vysvětlení. Co si vy představujete pod pojmem mentální odolnost? A pojďme prosím znovu hned na začátek naživo do aplikace Mentimeter. Nahoře vidíte znovu adresu www.menti.com a prosím použijte kód, který vidíte zde napsaný, 1246 65 pro vaše hlasování. Hlasování je zase anonymní, není to žádný test, ale je zase pro mě velice důležité, abych navnímal, jak vlastně vy vnímáte tento pojem, co si představujete pod pojmem mentální odolnost. A zadejte pouze tři slova nebo krátké úsloví, která vás napadnou při asociaci pojmu mentální odolnost. Nejčastěji se tady vyskytuje slovo vyrovnanost, dále asertivita, také psychická stabilita, dále uvádíte často také odolnost vůči stresu, neboli psychická odolnost, nebo psychická stálost, také houževnatost, zvládání stresu, nepodléhat tlaku, nenechat se rušit, neboli neovlivnitelnost, snášení zátěže. Zároveň uvádíte, že je to znakem lídrů, rysem lídrů a silné povahy. Na úvod samozřejmě otázka základní, proč by trenér mládeže měl ovládat mentální odolnost a umět rozvíjet mentální odolnost u dětí a u mládeže. Tak já se domnívám, že trenér mládeže je vzorem pro děti ve svém chování a je tedy i vzorem právě v dovednosti nebo ve schopnosti právě mentální odolnosti v různých vypjatých situacích, v utkáních, v turnajích, také v situacích nebo v obdobích, kdy se nedaří, kdy družstvo může být v nějaké krizi. Tak, jak my sami se chováme, tak, jak jednáme v těchto situacích, tak samozřejmě dáváme příklad dětem a mladým lidem. Proč by měl trenér mládeže umět rozvíjet a posilovat mentální odolnost u dětí a u mládeže? Domnívám se, že nejenom proto, že samozřejmě je to klíčová vlastnost pro úspěšné zvládání sportovních utkání, ale především proto, že je to rozhodně jedna z vlastností, kterou právě díky tomu, že máme možnost prostřednictvím sportovní výchovy, prostřednictvím sportovního zápolení u dětí a mladých lidí rozvíjet, tak pokud tuto vlastnost skutečně dokážeme u nich kultivovat a posílit, tak je připravujeme na to, aby se dokázali především ve svém životě vyrovnávat se selháními, s kritickými situacemi, s krizí a byli úspěšní ve svém životě. Takže proto osobně věřím, že máme zase mnoho možností, jak můžeme rozvíjet mentální odolnost u mladých lidí právě prostřednictvím sportovní výchovy. Měl jsem tu možnost
samozřejmě zažít z různých rolí, z různých úhlů pohledu týmy, které rozhodně měly vysokou úroveň mentální odolnosti, protože bez této vlastnosti by nebyly schopné tyto týmy dojít až na vrchol. Tyto týmy měly ve svých řadách osobnosti, které právě v rolích lídrů měly rozhodně vysokou úroveň mentální odolnosti. Zase bez této vlastnosti by tito sportovci nikdy nemohli dojít na ten samý vrchol a dlouhodobě na něm působit. To, jak být mentálně odolný, je samozřejmě předmětem mnoha různých publikací ve sportu. Jak jsem řekl, mentální odolnost podle mého názoru je určitým vrcholem toho sportovního mentálního tréninku. Skutečně mentálně odolní sportovci jsou skutečně ti nejlepší z nejlepších. Každý má určitou úroveň mentální odolnosti a moje zkušenost s těmi nejlepšími sportovci je, že právě jejich význačnou vlastností je vysoká úroveň mentální odolnosti. Nazýval bych to již určitým mentálním mistrovství. Proto samozřejmě vybudovat tuto vlastnost trvá to i mnoho let, v podstatě celý život. I každý z nás si během našeho života budujeme a kultivujeme svoji mentální odolnost, nebo alespoň máme tu možnost na základě různých životních zkušeností. Určitě bychom našli v historii sportu spoustu sportovních osobností, které se vyznačovaly vysokou úrovní mentální odolnosti, jako například byl Kobe Bryant. Já jsem měl možnost i být na diskuzním stolu s jeho kondičním trenérem, který mluvil o tom, že on právě byl obrovsky mentálně odolný. Popsal to i ve své knize Mamba Mentality. Jeho kondiční trenér uváděl, že byl i velice fyzicky odolný. Dokázal nastoupit a hrát utkání NBA i se zraněními, s kterými by jiní hráči zřejmě nenastoupili. Takže ta mentální odolnost často souvisí také i s fyzickou odolností. Proto bych chtěl, abychom se na toto téma dívali zase ze širších úhlů pohledu. Rozhodně, tak jak bylo prokázáno v průzkumu a v knize Captain Class, kapitánská třída, kterou jsem vám již také v minulých webinářích prezentoval, je právě mentální odolnost jednoznačným znakem silných lídrů, silných sportovních lídrů, těch nejúspěšnějších týmů. A jak již jsem řekl, považuji právě to umění nebo tu vlastnost mentální odolnosti za skutečné mentální mistrovství, které ovládají ti nejlepší sportovci. Samozřejmě můžeme najít spoustu různých zdrojů, ať už různých publikací či kurzů, které nám mohou dát inspiraci či návody, jak můžeme rozvíjet mentální odolnost, že samozřejmě to není pouze předmětem sportovního světa. Každý člověk prožívá v životě spoustu těžkých chvil, možná i krizí, těžkých životních období, proher, selhání a chyb. A to, jak se s tím dokážeme v životě vypořádat, je hodně závislé právě na naší osobní mentální odolnosti. Já jsem osobně měl možnost absolvovat tento online kurz na University of Pennsylvania. Přiznám se, že jsem s ním začal v minulém roce, kdy začínala pandemie, která určitě je velice, řekl bych, nekomfortní obdobím. Řekněme, že se v podstatě nacházíme ve velice kritickém období. A mě zaujal první kurz z mnoha kurzů právě z oblasti pozitivní psychologie, který byl nebo je věnován právě mentální odolnosti. A zároveň mě to zaujalo, že jsem potom začal pokračovat v dalších kurzech z oblasti pozitivní psychologie. A dnes právě hodně v té své prezentaci čerpám z těch základních přístupů pozitivní psychologie, protože věřím, že právě ty přístupy a metody pozitivní psychologie nám umožní hodně objevit sobě a rozvíjet právě mentální odolnost. Rozhodně tedy mentální odolnost a s ní související další faktory a vlastnosti patří i k vlastnostem úspěšného lídra. Proto zde znovu navazuji na ty webináře na téma leadership. A pouze jsem zdůraznil žlutou barvou
ty vlastnosti, které dle mého názoru souvisí právě s mentální odolností, nebo jsou jimi zdroji, či na ní mají vliv. Ať už je to optimismus, optimistický přístup, vize a schopnost inspirovat další, sebevědomí, odvaha, sebedisciplína, houževnatost, vytrvalost. To jsou dle mého názoru všechno v podstatě faktory, které utváří právě tu mentální odolnost jednotlivců. Z pohledu sportu, když se znovu vrátíme k té knize Captain Class, kapitáni, kde byly definovány na základě toho průzkumu základní vlastnosti sportovního lídra, tak zase jsem pouze zdůraznil žlutou barvou ty vlastnosti, které se domnívám, že jsou zároveň složkami mentální odolnosti. Extrémní houževnatost a schopnost koncentrace za jakékoliv situace. Schopnost zachování klidu. Pevné přesvědčení a odvaha i v těch nekomfortních situacích a také kontrola emocí. To vše bychom možná také mohli spojit s pojmem mentální odolnost ve sportu. Pokud se tedy bavíme o tom, jakým způsobem v podstatě rozvíjet mentální odolnost u dětí a proč, a zase vzhledem k tomu leadership, tak zase je to o tom, že ta mentální odolnost souvisí s tím, že člověk, který mentálně odolný, je většinou silnou osobností. Takže naším úkolem samozřejmě, jak už to trénuje mládeže, je především zaměřovat se na výchovu silných osobností. Čili to je základním předpokladem pro to, aby člověk byl mentálně odolný, je, že skutečně silnou osobností, má svůj názor. Zároveň na sobě neustále pracuje, nebojí se zodpovědnosti. V těch kritických situacích mentálně odolný člověk naopak roste. Je tedy houževnatý a má silnou vůli. A je iniciativní a proaktivní. Všechny tyto vlastnosti, pokud budeme u dětí rozvíjet, tak zároveň budou posilovat, budou podpornými vlastnostmi pro tu mentální odolnost. Co tedy tvoří ty základy mentální odolnosti? V podstatě úplným základem je, abychom dokázali poznat sebe sama. Abychom dokázali vidět sebe samé, tak jak si opravdu jsme. Abychom dokázali odhalit svoje vlastní nitro, odhalit svoje vlastní silné stránky. Protože pokud jsme schopni, a souvisí to právě s tím sebevědomím, si uvědomit sebe sama, tak pak jsme schopni odhalit i ty svoje zdroje, i ty svoje silné stránky, které nám umožní zvládat ty těžké situace. Hodně mentální odolnost souvisí s tím, jak si každý člověk vysvětluje určité situace, určité jevy, jaký k určitým situacím v podstatě zaujímáme přístup. Nazývá se to takzvaný atribuční styl. Tedy je to v podstatě to, jaký my zaujmeme vztah k té dané situaci, jaký vlastně vnímáme. Ve sportu to může souviset s tím, jak si vysvětlujeme například neúspěchy. Někteří lidé používají takzvaný sebeobranný mechanismus, kdy se snaží jakoby si nepřipustit ten neúspěch, snaží se odvést tu pozornost na jiné faktory, na vnější faktory, na jiné lidi. Jiní lidé se dokáží zaměřit na ty vnitřní faktory, a to jsou právě ty jejich schopnosti, dovednosti a vlastnosti, které oni dokáží aktivovat a dokáží proaktivně, aktivně se z té kritické situace prostřednictvím svých vlastních schopností a dovedností dostat a dokážou tu situaci negativní změnit v pozitivní. Domnívám se, že naším úkolem trenérů mládeže je především vést děti a mladé lidi k tomu, aby se zaměřovali na sebe sama, na své vnitřní faktory. A to právě v situacích selhání, situacích chybování, situaci neúspěchů, situacích krizí. Je potřeba, abychom vedli mladé sportovce k tomu, aby jakoby
nepřenášeli tu situaci na někoho jiného, nevyhýbali se těm těžkým situacím, ale naučili se právě aktivovat vlastní zdroje a naučili se s tou situací poprat a změnit ji v pozitivní. To souvisí tedy i s tím, jak již jsem zmiňoval, takzvaně exploračním stylem, jakým způsobem my přistupujeme k té dané situaci. V pozitivní psychologii se vlastně učíme, aby lidi dokázali vnímat jakoukoliv těžkou situaci, ať už ve sportu nebo v životě, jako za přechodnou. Tedy nic netrvá věčně. Protože pokud zaujmeme přístup například k současné pandemii, že je to v podstatě záležitost, která nikdy neskončí, tak to vede k tomu, že zřejmě budeme rezignovat na to, abychom se snažili s tou situací se vypořádat a snažili se z ní vyjít dobře. Pokud vnímáme tu negativní situaci za přechodnou, tak to zároveň posiluje náš optimismus, tedy naději, že ta situace jednou pomine. Já to často přirovnám například k počasí. Pokud se nacházíme například v bouřce, v deštivém počasí, jsme v nekomfortní situaci, je nám zima, jsme promoklí. Je dobré myslet na to, že každá bouřka jednou skončí. Vždy skončí. Ať trvá jakkoliv dlouho. A znovu vyjde slunce a znovu bude příjemné počasí. Nebo můžeme to přirovnávat určitým cyklům v přírodě. Po každé noci nakonec vyjde slunce. Takže po období temna vždy znovu je období světla. A takovými v podstatě poučkami nebo přirovnáváními můžeme třeba i u mladých lidí nebo u dětí budovat ten optimistický přístup. To znamená, ano, teď se necítíme dobře, máme pocit, že je konec světa, ale ono to tak není. Všechno jednou skončí, všechno je přechodné. Další důležitý přístup je, že to, co se nám někdy v životě děje nepříjemného, neznamená, že se to děje na celém světě, v celém vesmíru. Tedy je důležité si uvědomit, že některé nepříjemné situace prožíváme možná jenom my na určitém místě. Další důležitým přístupem je vnímat ty nepříznivé situace tak, že se nevztahují pouze třeba k naší osobě. To znamená nevztahovat si ty kritické situace, že jsou naší chybou. To je právě častým špatným přístupem lidí, kdy oni v různých životních nesnázích začnou obviňovat sebe sama. Ve sportu to tak může také být. Váš tým může prohrát a někteří hráči začnou sebe sama obviňovat, že oni za to můžou. Ale víme přece, že v kolektivních sportech to tak není. I pokud hráč udělal nějakou zásadní chybu, po které třeba tým obdržel branku, tak to přece neznamená, že ten tým prohrál jenom kvůli němu. Je tam přece mnohem více hráčů na tom hřišti, je tam soupeř, je tam přece mnohem více situací. Takže je důležité děti učit to, že i pokud udělali chybu, která například vedla k nějaké třeba obdržené brance, tak to, že tým prohrál, není pouze jejich chyba. To znamená, to sebeobviňování je rozhodně špatným přístupem. Stejně tak, jako obviňování druhých. To znamená, pokud že my v podstatě v případě různých selhání, například porážky týmu, začneme obviňovat své spoluhráče, tak zase je to špatný přístup. A zase je na nás, na trenérech mládeže, abychom naučili děti neobviňovat nejenom sebe sama, ale neobviňovat také ostatní z té situace. Nejdůležitějším asi přístupem k těm negativním situacím je to, že můžeme neustále kontrolovat především to, jakým způsobem my se právě k té situaci postavíme. Vždy můžeme kontrolovat, pokud se samozřejmě naučíme a můžeme se to učit, můžeme kontrolovat, jakým my zaujmeme právě ten přístup k té situaci. Můžeme ovlivňovat naše chování, tedy naše reakce té situaci a naše jednání. A to je velice důležité, měli bychom právě vést
děti a mladé lidi, ale i sebe sama k tomu, že bychom se vždy měli zaměřit na to, co můžeme kontrolovat. A v každá situace má svoje řešení. To je další důležitý přístup. I v té nejtemnější chvíli našeho života je důležité se zaměřit na to, co můžu ovlivnit, co můžu udělat, co mám pod svojí kontrolou. A stejně tak je to ve sportu, stejně tak je to i v těch těžkých sportovních chvílích. Tedy zaměřme se na to a učme to děti a mladé lidi, zaměřte se vždycky v té těžké situaci na to, co můžete kontrolovat. Nezaměřujte se na to, co nemůžete kontrolovat, to jsou ty vnější faktory, ale na to, co můžete kontrolovat. Takže to jsou takové základní přístupy, které si samozřejmě děti budují už od dětství na základě své osobnosti. Jsou ovlivněny samozřejmě vzory ze své rodiny, chováním svých rodičů, chováním svých vrstevníků, svého okolí. Ale i my ve sportu, jakožto trenéři mládeže, můžeme je vést k tomu optimistickému přístupu, který ve finále je tou cestou, jak my můžeme ty tíživé situace zvládávat. Samozřejmě to není jednoduché. V těch těžkých situacích, v situaci, kdy jsme udělali velkou chybu, v situaci, kdy jsme selhali, v situaci, kdy jsme prohráli, v situaci, kdy jsme v nějaké dlouhodobé krizi, tak samozřejmě v hlavě se nám honí spousta negativních myšlenek. A ve sportovním mentálním tréninku se tomu říká anglickou terminologií inner game, tedy takzvaná vnitřní hra. Je to hra, kdy vlastně my hrajeme sami se sebou. My musíme zvládnout svoje vlastní myšlenky a dokázat usměrňovat vlastní emoce. K tomu používáme ve sportovním mentálním tréninku různé metody, různé techniky. Tím, že se opravdu pohybujeme v úvodech do základů sportu mentálního tréninku, tak samozřejmě tady nemám takový prostor věnovat se těmto technikám do detailu. Ale jednou třeba ze základních technik je práce s takzvanou vnitřní řečí. Tedy určitě známe sami ty stavy, kdy se nám třeba v různých situacích, právě třeba ve sportu, v hlavě ozývají různé negativní hlasy. A je důležité umět tyto negativní hlasy zastavit. Můžeme děti učit různé povely, prostě stop, ticho, už mlč, zastavit ty negativní hlasy. A naopak je nahradit pozitivními hlasy. Tedy učit děti nějaké základní vnitřní pokyny pro sebe sama, které jsou pozitivní. Zvládnu to, jdu do toho, nebojím se, mám na to. To jsou všechno jednoduché povely, které bychom měli učit už vlastně děti, aby dokázali v těch situacích, kdy se jim vkrádají ty negativní hlasy, tak aby oni dokázali tyto pozitivní hlasy nahradit právě, teda ty negativní nahradit právě těmi pozitivními. Je to samozřejmě hodně všechny tyto metody souvislé v podstatě s neurofyziologií, tedy s tím, co se skutečně odehrává v našem mozku. My jsme si tento diagram ukazovali jednak v přednášce o stresu. V podstatě jakýkoliv podnět, který může být v dnešní moderní době i častokrát v podstatě nějaký člověk nebo nějaké slovo nebo nějaká situace, která sice není ve skutečnosti pro nás životně ohrožující, bohužel náš mozek, a to především ten limbický systém, takzvaná amygdala, může vyhodnocovat jako hrozbu pro náš celý organismus. A jak jsme si již vlastně v přednáškách o stresu vysvětlovali, pak se spouští právě ty stresové mechanismy, které mají za úkol připravit nás na ten boj o to přežití. Tedy s tím souvisí i ty emoce, protože emoce jsou ty neurochemické děje, které my pociťujeme jako pocity a ty pocity vlastně nám dávají najevo, aha, něco se děje v tom těle, to tělo je v módu strachu, v módu hrozby, připravuje se na ten boj, na záchranu života. Pokud pocítíme tyto pocity, pocítíme tyto emoce, tak je právě v podstatě důležité, abychom je dokázali nějakým způsobem usměrňovat, kontrolovat. A to jak? No tak přece je potřeba si uvědomit, že ta situace třeba není život ohrožující.
to, že jdu například na trestný střílení nebo penaltu a začnu z toho být nervózní, začnu z toho být ve stresu, přece není život ohrožující situace. Takže i takto můžeme vlastně jakoby racionalizovat tu situaci. A i toto můžeme učit už i ty mladé sportovce. To znamená dokázat tu situaci takzvaně přerámovat. Nejedná se přece o život ohrožující situaci. Tak proč by se mě kvůli tomu mělo rozbušit srdce? Proč bych kvůli tomu měl aktivovat mechanismy, které mají za cíl záchranu života? Teď to v té situaci vůbec není potřeba. Takže tou objektivizací a racionalizací té situace a jím přerámováním, to znamená uvědoměním si racionálně, že to není život ohrožující situace, můžeme zmírňovat ten dopad na náš organismus. Ideální je, pokud tedy dokážeme i tu situaci naopak takzvaně přerámovat na pozitivní. Tedy z té stresující my můžeme mentálně přerámovat na pozitivní, například na výzvu. No vždyť to je super, já můžu dát gola, já můžu dát penaltu, já můžu být slavný. A vlastně vložíme v podstatě do našeho mozku naopak ty pozitivní emoce nebo respektive pozitivní pocity, které mají za následek ty pozitivní emoce a zase tím ovlivňujeme ty neurochemické a fyzické děje v organismu. Tedy ta vnitřní hra je o tom, jestli necháme ty negativní pocity, aby ovládly naše tělo, anebo to dokážeme zastavit, ať už pomocí té vnitřní řeči, nebo pomocí i jednoduchých třeba v podstatě cvičení, jako je třeba dechové cvičení. Tím, že začneme se zaměřovat na hluboký nádech a začneme opravdu se koncentrovat třeba na dýchání, jednak zaměříme naší pozornost ne na ty negativní myšlenky, ale právě na náš dech. Zároveň sklidníme přirozeně vyšším přísunem kyslíku, sklidníme i srdeční frekvenci. Dostáváme do těla, do svalů a do mozku více kyslíku. Takže právě naučit třeba mladé sportovce, aby v těch důležitých situacích, například před tou penaltou, aby se dokázali v klidu několikrát zhluboka nadechnout, protože právě v té situaci na to například je čas, jsou právě ty metody a ty techniky, které umožní zmírnit ten stres, ten vnitřní stres, zaměřit tu pozornost namísto třeba těch negativních myšlenek právě na ten dech. Potom my můžeme učit, aby si vložili do té hlavy třeba tu pozitivní vnitřní řeč, nebo aby si dokázali představit, vizualizovat, takzvaně vizualizovat pozitivní nebo úspěšné provedení třeba té penalty. To znamená, místo toho strachu, že to nedám, si tam naopak probítnu jakoby ten film toho momentu, kdy úspěšně zakončuju tu penaltu, nebo momentu, kdy už oslavuju po té střelné brance. Takže tím, že tam vkládáme takzvaně pozitivní program místo toho negativního, tak i samozřejmě zvyšujeme pravděpodobnost toho úspěšného provedení. Takže vždycky je nějaký podnět, je nějaká situace. My, a každý člověk to může vnímat jinak, nějakým způsobem zpracujeme, nějakým způsobem vnímáme tu situaci, nějakým způsobem tomu zaujmeme určité stanovisko. Můžeme to vnímat jako hrozbu, jako ohrožení, jako stres. A teď to umění je vlastně zastavit ty negativní myšlenky, kdy můžeme použít tyto techniky, dýchání, vnitřní řeč a tak dále. A ideálně je přerámovat na pozitivní. Tedy vložit tam tu pozitivní vnitřní řeč, pozitivní vizualizaci. A pak je ta reakce. Pak je ta naše reakce, to znamená to naše jednání, ten náš akt, ten náš čin, to, jak třeba skutečně udeříme do míče. Pokud se tento proces, tedy ten podnět, jeho zpracování a reakce odhraje příliš rychle a my nemáme čas intervenovat, tedy zasáhnout v tom procesu zpracování, tak může docházet k těm třeba negativním, takzvaně zkratkovitým reakcím. Pokud jsme schopni rozpoznat, že se děje něco špatného, že to špatně zpracováváme a jsme schopni to zastavit a přerámovat, tak můžeme nakonec ten výstup, to naše chování a jednání provést jinak. Takže vše, co se děje mezi tím podnětem a tím výstupem,
je právě ten prostor, kdy my máme možnost modifikovat vlastně tu naši reakci. To je ten základní princip, který je potřeba si uvědomit a samozřejmě je to těžké vysvětlovat třeba například malým dětem, ale z mé zkušenosti třeba už těm mladým sportovcům v juniorském věku zjednodušeně, samozřejmě více jejich slovy, můžeme tento princip nějakým způsobem přiblížit, aby oni si to začali uvědomovat. Začali si uvědomovat ty své vlastní pocity, vnímání těch emocí a začali se učit právě usměrňovat. Samozřejmě je to velice dlouhodobý proces a zase je to celoživotní proces. Nikdo v tom, že není úplně dokonalý, ale tím, čím dříve se to začneme učit, tak tím samozřejmě máme potom větší úspěšnost, že to dokážeme skutečně ovládat. Takže zde mluvím o, řekněme, umění sebeovládání nebo ovládání, usměrňování vlastních emocí. Pokud, a znovu uvádím tento příklad, protože je velice známý ve sportovní historii, pokud ten celý proces, podnět, tedy tady to byla provokace toho italského hráče, a ta reakce proběhne velice rychle a zkratkovitě, tak samozřejmě ten výstup toho chování a jednání může být negativní, kontraproduktivní, až zničující. Pokud jsme schopni v momentě toho zásahu, toho podnětu intervenovat a nějakým způsobem to modifikovat, ovlivnit, tak ten výstup může být lepší. Takže samozřejmě to je umění, říkám, mistrů a samozřejmě v určitých situacích dokážou i ty nejlepší hráči, jakožto třeba Zinedine Zidane byl rozhodně jeden z nejlepších hráčů a stalo se mu to možná párkrát v kariéře, tak i můžou selhat. Ale důležité je se s tím naučit pracovat. Hodně také souvisí třeba tato seberegulace a sebeovládání s naší aktuální hladinou energie. Proto jsem právě věnoval i v našich přednáškách hodně pozornosti tomu, jakým způsobem můžeme pracovat se svou energií a jakým způsobem mohou ti mladí sportovci pracovat se svou energií. Protože vemte si z vlastního života, kdy nejčastěji dochází například k neadekvátní třeba komunikaci a reakcím. Většinou, když jsme unavení, když jsme vyčerpáni. V rodině často dochází, nebo často, může docházet například hádka mezi partnery. Většinou, kdy v situaci, kdy oba dva partneři po náročném dni z práce přijdou domů a už jsou unavení, vyčerpáni, jejich hladina energie je nízká. V tu chvilku jsme mnohem citlivější a reaktivnější i na drobné podněty. Proto je velice důležité, abychom byli mentálně odolní, také udržovat hladinu naší energie. Předchozí příklad, když jsem uvedl tady tu situaci, kdy se stala tato situace. Stala se ve finále mistrovství světa. A to ještě v prodloužení. Tedy v posledním zápase po dlouhé sezóně, kdy ti hráči absolvovali hromadu náročných utkání, jako například Zinedine Zidane určitě absolvoval hromadu náročných utkání v lize mistrů. Potom ještě následuje další psychický, obrovský a fyzický tlak, několik zápasů mistrovství světa, čtvrtfinále, semifinále, finále a ještě prodloužení. To znamená, ten hráč zřejmě byl již také hodně unaven, a to ať už fyzicky a psychicky. Tedy v momentě, kdy my nemáme energii, tak samozřejmě jsme mnohem náchylnější reagovat podráženě a naše mentální odolnost je na nižší úrovni. Tím, že si udržujeme dostatečnou hladinu energie, samozřejmě naší životosprávou, spánek, strava, pohyb a tak dále, tím dobrá nálada. Tím, že si udržujeme dostatečnou úroveň naší energie, si vytváříme jakýsi štít. Můžeme si představit, že si vytváříme sílu jakéhosi štítu, který máme před sebou. A pokud naše úroveň energie, naše pozitivní energie, naše dobré nálady je vysoká, tak častokrát i různé podněty, i různé útoky dokážeme zvládnout mnohem lépe, jako by nás nezasáhnou. Pokud ten štít je slabý, tak ty zásahy, jako kdybychom se představili, že nás někdo vystřelí nějaký šíp, může to být nějaké zlé slovo, může to být v podstatě nějaká špatná situace. A pokud ten náš štít
je slabý, tak nás asi zasáhne citlivěji. Tedy, a znovu se vracím i k těm potřebám, tedy pokud my nemáme saturovány ty naše základní potřeby, fyzické potřeby bezpečí, jistoty, tak znovu jsme více zranitelnější a naše mentální odolnost je na nižší úrovni. Vracím se k tomu atribučnímu stylu. Je tedy důležité se neustále soustředit na ty věci, které můžeme ovlivňovat a kontrolovat. A to bychom měli učit i ty mladé sportovce, aby oni se neustále snažili zaměřovat svoji pozornost a svoji energii na to, co mohou ovlivňovat a kontrolovat. Pokud vypěstujeme u nich tento přístup, tak oni právě i v těch kritických situacích, i v těch nekomfortních situacích budou mnohem odolnější. Ale pokud jsme rozptylováni a naše pozornost, koncentrace, energie rozptylována různými vnějšími podněty, tak zároveň třištíme své síly a přicházíme v podstatě o tu koncentrovanou sílu. Základní poučka v mentálním tréninku je, na co je zaměřená naše mysl, tam také proudí naše energie. Tedy v těch kritických situacích, ve vypjatých situacích utkání, v prodloužení, ve finálových utkáních, v nejúžších utkáních, je důležité, aby se hráči učili neustále soustředit se na sebe sama a na svůj výkon. Z pohledu trenéra mládeže je naprosto klíčové, a to znovu opakuju tento slide, je, abychom učili ty mladé sportovce zaměřovat na proces. To znamená na sebe sama. Zaměřovat se na to, abych já neustále pracoval na sobě. Jak být lepší? Jak se můžu zlepšovat? A hledal ty cesty. A to je právě ten přístup, který potom umožňuje zvládat i ty krize. Pokud se zaměřuji neustále na to, jak já můžu tu situaci vyřešit, kde můžu najít ty svoje síly, tu svoji energii, použít svoji inteligenci, svoje schopnosti, abych tu situaci zvládl, pokud se to takto naučím a vypěstuju si to v dětství, tak potom i takto se budu chovat v těch kritických situacích. Taková základní samozřejmě metoda, která se používá v různých oblastech lidské činnosti, která nám může pomoci zvládat různé kritické situace, je analýza sebe sama a analýza té situace. Tedy nacházíme-li se v nějaké třeba krizi a hledáme-li cestu ven, tak je potřeba si správně objektivně definovat, jaké skutečně jsou ty vnější hrozby a jaké jsou naše slabé stránky. Ale především je potřeba si uvědomit naše silné stránky, to znamená, jak my jsme schopni tu situaci zvládnout, kde jsou ty naše vnitřní zdroje, kde jsou ty naše schopnosti a dovednosti, jak tu situaci můžeme zvládnout. A kde jsou i ty příležitosti v té dané situaci. Protože každá krize se dá zároveň také, pokud tomu zaujmeme takový přístup, vnímat i jako příležitost. Každé krizi můžeme vidět i určité příležitosti. Je to zase jenom o tom našem mentálním přístupu. Proto je důležité ve sportu učit ty mladé sportovce, aby v situacích, kdy jde do tuhého, aby aktivovali vlastní silné stránky. A měli bychom i my stavět na těch jejich silných stránkách. Tedy v momentě, kdy třeba tým hraje špatně, hráčům se nedaří, tak je v podstatě velice důležité, aby začali ten výkon stavět na tom, co umí. Aby my jichom je vyzývali v roli trenérů, aby oni se snažili se odpíchnout takzvaně od toho, co jim jde. A to bychom měli oceňovat a posilovat. A to je ta cesta, jak my se můžeme dostat z té nepříznivé situace, například nepříznivého stavu utkání. Tedy základním fundamentem mentální odolnosti je uvědomění si svých silných stránek. Uváděl jsem to v oblasti sebevědomí, kdy takovým cvičením, jak třeba můžeme děti nebo mladé lidi vést k uvědomění si svých silných stránek, je nechat si namalovat ten svůj vlastní štít, co jsou moje silné stránky, co jsou moje silné vlastnosti, co jsou moje cnosti, jako měli například rytíři.
To můžeme takovýto příklad dát třeba dětem, tedy nechat je, ať vyjádří třeba graficky své silné stránky, nebo ať je napíšou. A je velice důležité právě v těch situacích, kdy jsme skutečně v krizi, kdy jsme skutečně v nepříznivých obdobích, tak je umět si znovu vzpomenout na ty své silné stránky a začít je aktivovat a začít na nich budovat tu cestu ven z té krize. Velice důležité je právě v těch dlouhodobých obdobích, které jsou v životě těžké, najít svůj cíl. Tedy cíl, který je jakoby takzvaně obrazně to světlo na konci toho tunelu. Stanovit si cíl, který je pro mě motivující a který mě dává tu naději, že tu situaci zvládnu. Samozřejmě potom v období dospívání a v období vlastně adolescence a potom v období mladé dospělosti si lidé utváří i ten svůj životní cíl. Tedy snaží se poznat sebe sama, co je moje poslání na tomto světě. Tedy jaký je smysl mého života. A pokud si toto dokážeme uvědomit a dokážeme si to právě spojit s těmi svými životními cíly, tak získáváme i tu životní energii, získáváme tu motivaci, tu vnitřní motivaci, získáme právě to světlo na konci, které vlastně nás neustále nabíjí a posiluje. Takže i v těch nejtemnějších situacích, které ať už ve sportovním životě nebo osobním životě prožíváme, je důležité mít svůj vlastní cíl a jít za ním. To je ta vůle ke smyslu. Frankl, vlastně zakladatel logoterapie, právě terapie, která je založena na tom, aby lidi našli ten smysl svého života, na tom postavil vlastně celou tuto filozofii. Důležité je, a zase se vracím už zpátky více k tomu tréninku mládeže, aby ten jejich cíl, který může být třeba původně dětský sen, byl neustále živen, aby ho neustále měli před očima. A jakým způsobem to můžeme posilovat? Uváděl jsem právě metodu vizualizace. Tedy tím, že učíme děti a mladé lidi, aby se neustále představovali, snili ten svůj sen, žili ten svůj sen, tak tím posilují sílu toho snu a posilují tu pozitivní energii. V situacích, kdy třeba jsme v náročných trénincích unavení, nebo v situaci, kdy se nám dlouhodobě nedaří, třeba máme špatné sportovní výsledky, tak právě to je ten moment, kdy je potřeba znovu oživit ten svůj sen sportovní, kdy je potřeba znovu oživit ty svoje cíle, znovu si je představovat, představovat si sebe sama, že to dokážu a že jednou budu například mistrem republiky, nebo se dostanu do reprezentace, nebo budu hrát profesionálně. Představovat si živě sebe sama v budoucnosti, že jsem úspěšný, nám dodává právě tu vnitřní sílu v těch těžkých situacích. A to je něco, co můžeme učit už i mladé sportovce. Můžeme jim dávat prostor a pobízet je k tomu, ať si vybaví svůj sen, ať si před těžkým utkáním vybaví i třeba ty pozitivní vzpomínky a vybaví si svoji pozitivní budoucnost. Tím získáváme sílu, pozitivní sílu pro zvládání těch těžkých situací. Samozřejmě ten cíl a ta vize je jedna věc, ale potom to nejtěžší a nejúžitější je proměnit tu vizi v realitu. A my ve sportu samozřejmě víme, a ten sport je v tomto úžasný, protože nám dává i hned tu zpětnou vazbu, že jediná cesta, jak proměnit ten sen a tu vizi v realitu, je akce. Je akce. Tedy začít ten sen naplňovat. Žít ho a pracovat pro něj každý den. Ve sportu trénovat to. Tedy chci být úspěšný, chci vyhrávat, chci si splnit svůj sen a hrát třeba za reprezentaci. Musím trénovat, musím jít a každý na tom pracovat. To je v podstatě to, co ve sportu je jasně dáno, a ty mladí lidé si toto můžou skutečně vytvořit jako návyk. Tedy mám nějaký cíl, chci vyhrát utkání v sobotu, musím jít a musím trénovat.
pokud budu trénovat, pokud na tom budu pracovat, šance, že ten můj cíl se zlepší, že se splní, je samozřejmě vyšší. Důležité také je si uvědomit, že mentální odolnost neznamená pouze vytrvalost a houževnatost snášet dlouhodobě nějaké těžké podmínky a nějaké nepříznivé situace. Mentální odolnost naopak může znamenat, že v podstatě i v těch těžkých chvílích ve sportovním životě či osobním životě neustále dokážeme najít radost, dokážeme se z něčeho radovat. A pokud dokážeme tuto emoci radosti v sobě objevit a aktivovat, tak v podstatě zvládáme ty těžké situace mnohem snáze. Proto je důležité u dětí neustále, i právě v těch těžkých situacích, i v těch situacích, kdy se nedaří, kdy třeba prohrávají utkání nebo ho prohráli, neustále zbuzovat tu radost. Protože s tou radostí i ty těžké situace zvládáme mnohem lépe. Takže radost je jakýmsi lékem na ty těžké situace. A paradoxně v situaci, kdy nám není do smíchu, pokud dokážeme najít něco, z čeho se můžeme radovat, co nám přináší radost, tak je důležité to dělat a důležité tu radost probouzet, protože to je právě ta cesta z těch nepříznivých situací. Ve sportu zažíváme, nebo máme možnost prožívat stavy, které se nazývají flow, z anglického slova flow, tedy situace, kdy věci plynou, kdy nevnímáme okolí, kdy jsme ponoženi do té situace, ponoženi do té činnosti, nevnímáme čas, jsme skutečně šťastní. A to samozřejmě je umění těch nejúspěšnějších sportovců. Ale v podstatě to zažívá, nebo má možnost zažívat každý sportovec, i rekreační sportovec a především malé děti. A souvisí to zase s tou mentální odolností. Pokud my jako sportovci se dokážeme dostávat do stavu flow, do stavu ponoření do té činnosti a radosti z té činnosti, tak v podstatě i ty těžké situace zvládáme velice lehce. A je proto zase důležité, abychom my jako trenéři u těch dětí i v těch těžkých situacích právě prostřednictvím toho, že pozbuzujeme tu radost z toho sportu, z té činnosti, je nějakým způsobem podporovali v tom, se dostali do toho flow. A pokud se do tohohle stavu dostanou, tak krásně zvládnou i ty kritické situace, například v těch různých vypjatých utkáních, kdy jde jakoby v úvozovkách o všechno. Takže to je právě jakoby ta metoda, kdy vlastně my můžeme zvládávat těžké situace i s radostí, i v podstatě tím, že si ani moc neuvědomí, pokud se dokážeme ponořit do té činnosti. Mentální odolnost možná také nebo určitě bychom mohli spatřovat v situacích, kdy dostaneme skutečně ránu. Proto používám tady obrázek z boxu. Mentální odolnost není to, že neselžu. Ale mentální odolnost je to, že umím po selhání, potom, kdy takzvaně spadnu na kolena, znovu stát. Mentálně odolní lidé se dokáží velice rychle vypořádávat s tou porážkou. Po porážce, po selhání znovu stanou. To je mentální odolnost. A ve sportu zase máme, a ve sportu mládeže máme spoustu příležitostí, jak my můžeme budovat tato vlastnost. Prohráli jsme utkání, je nový den a začínáme znova trénovat a začínáme znova se připravovat na další utkání. Tedy znovu po té porážce zregenerujeme síly a jdeme dál. To je samozřejmě vlastnost, která se hodí i významně do života. Mentální odolnost se projevuje právě v těch nekomfortních situacích pod tlakem, což ve sportu můžeme zažívat na hřištích soupeře, můžeme to zažívat v situacích, kdy prohráváme. A právě tam máme možnost si cvičit a trénovat tu mentální odolnost a rozvíjet ji právě u dětí ve sportu. Mentální odolnost se projevuje v situacích, kdy jsme pod tlakem. Je to například penalta za nerozhodného stavu těsně před koncem utkání. Čím více se v těchto situacích můžeme vyskytovat, tím více máme příležitostí se s tou situací vypořádávat a získáváme tu zkušenost. V golfu je to například rozhodující pad. Takže zase sport a tím, že vystavujeme ty děti do těch situací naprosto přirozeně,
že jim dáme možnost ne stále jenom tomu jednomu hráči, ale i ostatním zažít si tu situaci, kdy jdou třeba na trestné střelně rozhodující penaltu. Tak samozřejmě oni mají možnost si tu situaci, jak říkajíc, ošahávat a vyrovnávat se s ní. Takže sport nám tyto možnosti nabízí. S mentální odolností samozřejmě souvisí sebevědomí, o kterém jsme mluvili v jednom z našich webinářů. Protože sebevědomí lidé právě dokáží i v těch kritických situacích aktivovat ty svoje silné stránky a dokáží ty situace zvládnout. Sebevědomí lidé dokáží v těch chybách vidět poučení. Dokáží se poučit ze svých chyb a aktivují dál vlastní síly tak, aby byli připraveni na tu situaci v budoucnosti, aby rozvíjeli svůj vlastní potenciál. Zde je obrázek Michaela Jordana, zřejmě nejlepšího basketbalisty všech dob a jedno z nejlepších sportovců všech dob. Michael Jordan, když byl mladý ve svém dětství, byl v podstatě vyloučen z toho basketbalového týmu mládežnického, protože byl považován za neperspektivního, za příliš malého pro basketbal. Ale on se dokázal svojí pílí a tím, že se nevzdával a neustále se pracoval a trénoval, vrátit a nakonec se stát nejlepším basketbalistou zřejmě všech dob. Takže i to je právě znakem té mentální odolnosti. Souvisí to s sebevědomím, souvisí to s vnitřní motivací. Samozřejmě mentální odolnost se rozvíjí v prostředí, které není komfortní. Já jsem ve svých webinářích často ukazoval sportovce, běžce z Keni, sprintery z Jamajky, fotbalisty ze slamů v Jižní Americe. Mluvili jsme o různých aspektech toho, jak to prostředí ovlivňovalo právě osobnosti tady těch sportovců právě v tom dětství a v tom mládí. A samozřejmě jedním z těch aspektů toho, že tito sportovce, tito děti, mladí lidé vyrůstali v těžkých podmínkách, tak samozřejmě to prostředí mělo vliv na rozvoj jejich mentální odolnosti. Příběh například Richa Williamse, rodiče, otce, jedných z nejlepších tenistek Sereny a Vína Williamsových, kdy on v podstatě zažil velice těžký životní osud, kdy byl bezdomovec, kdy skutečně byl v těžkých životních podmínkách a vypracoval se nakonec celkem bohatého člověka. A když už měl na to, aby bydlel v hezkém domě v Kalifornii, tak se přestěhoval s těmi svými mladými dcerami do prostředí těch get amerického velkoměsta. Je to skutečně až extrémní příklad, ale s tím, že chtěl, aby oni vyrůstali také v těžkých podmínkách, aby byli mentálně odolní. Dokonce jsem se dočetl v té knize, kterou napsal, i například, když ty jeho dcery trénovali na nekvalitních hřištích v těch getech, tak i platil dětem, těm dětem z okolí, aby na ně pokřikovali, aby přitom, když oni hráli, aby nějakým způsobem je snažili se rozrušit. A tím u nich pěstoval mentální odolnost. Novak Djokovic trénoval jako malý kluk v době, kdy probíhala v Jugoslávii válka a kdy nedaleko od něj padaly bomby. A uvádí to jako vlastně období, kdy se vypěstoval také hodně silnou mentální odolnost. Tím neříkám, že máme na svých trénincích dostávat děti do takovýchto extrémních situací, ale samozřejmě pokud při trénincích a utkáních neustále budou děti a mladí sportovci pouze pořád v tom komfortu, v té komfortní zóně, tak těžko se u nich vypěstuje mentální odolnost. Proto znovu se vracím k tomu tématu hřiště bez stresu. Je v úvozovkách bez stresu, ale bez toho vnějšího stresu, jako od nás, od trenérů. Je důležité vytvářet ty podmínky, kdy ty děti se musí i mezi sebou takzvaně obrazně poprat o ten míč. Tedy nechat je. Nechat je hrát, nechat je mezi sebou zápolit, soupeřit. Protože to jsou právě ty momenty,
kdy oni se musí vypořádávat s těmi konflikty, musí se vypořádat s těmi třeba emočně náročnými situacemi a tím si vybudovávají svoji mentální odolnost. Ten rozvoj mentální odolnosti probíhá právě v té interakci. Probíhá i v těch nepříjemných situacích. Pro děti v nepříjemných situacích. Probíhá v těch situacích různých konfliktů, různých srážek, různých i třeba ve škole, nejenom ve sportu, různých situací, kdy ty děti se musí naučit čelit těm situacím. Uvádím samozřejmě příklad v dnešní doby, kdy tím, že děti hodně času možná tráví právě u počítačů, tak nejsou vystaveni těmto situacím. Těžko můžou rozvíjet u sebe mentální odolnost. Naším úkolem znovu upozorně na to je, i abychom navodili to prostředí a ty situace v našem tréninku. Tím neříkám, že má docházet až extrémním třeba jako je šikana nebo k ublížení na zdraví. Ale i to prostředí toho kolektivního týmového sportu, kontaktního sportu, je právě tím prostředím, řekněme bezpečným prostředím, kde oni samozřejmě tím, že dochází ke kontaktům, ke konfliktním situacím, tak se s tím musí naučit vypořádat a právě si budují mentální odolnost. Proto je důležité, abychom i tyto situace, a tím myslím ty herní situace, hodně vytvářeli v tom tréninku. Pokud budou ty hráči mladí neustále běhat kolem kuželek, tak to jejich mentální odolnost moc nezvýší. Ale pokud budou hodně hrát, pokud budou v různých i konfliktních situacích, tak jejich mentální odolnost se bude nějakým způsobem budovat. Uváděl jsem tady příklad takzvaného protekcionalismu, tedy rodiče, kteří ochraňují děti před jakýmikoliv překážkami, omlouvají jejich selhání, ať už u trenérů a učitelů, v podstatě ubližují těm dětem, protože potlačují ty možnosti rozvoje mentální odolnosti. Protože mentální odolnost si budeme právě tím, že prožíváme ty chyby a překážky a selhání a učíme se s nimi vyrovnávat. Velice důležité z pohledu trenéra mládeže je, abychom dokázali a učili děti a mladé lidi, aby překážky vnímali jako výzvy, aby chyby vnímali jako poučení. Ve sportu, stejně tak jako v životě, je důležité, abychom chyby vnímali jako určité impulzy, abychom se z toho poučili a hledali cestu, abychom tu chybu příště neudělali. Abychom selhání a prohry vnímali jako zkušenost. Tedy proč jsme selhali, proč jsme prohráli, proč jsem selhal, proč jsem prohrál, proč jsem to nezvládl. Poučím se z toho, získám zkušenost a příště jdu již vybaven tou zkušeností do té situace, abych ji zvládl. Takže to je základní mentální přístup, který bychom měli praktikovat a učit u dětí a u mládeže ve sportu. Tedy chyba je zdrojem poučení. Překážka je pro mě výzva. Selhání je pro mě zkušenost pro příště. Je to v podstatě i svým způsobem přístup k životu. Tedy život můžeme vnímat i ty různé překážky, které v životě osobním přicházejí, ty selhání, ty těžké situace, v podstatě možná, že nám byly dány proto, abychom dokázali svou osobnost rozvíjet dál na další úroveň. Pokud dokážeme právě ty těžké situace zvládnout, tak se posouváme na další úroveň. Mentální odolnost se tedy buduje v těch kritických situacích, které ve sportu vznikají. A sport má to kouzlo, že je můžeme prožívat takzvaně na nečisto. A proto sportovci častokrát z kolektivních sportů zvládají i v životě, v pracovním, osobním životě často lépe i ty kritické situace v životě. Mentální odolnost se tedy učíme celý život. Já sám teď o tom tady hodinu přednáším, třeba například prožívám určitě pro mě nejednoduché období a vždycky každý z nás se s tím nějakým způsobem musí poprat. Ale já bych si přál, abychom my učili už ty děti v tom sportu, že každá situace má nějaké řešení a učili je k tomu pozitivnímu přístupu, k tomu konstruktivnímu přístupu a k tomu proaktivnímu přístupu, jak tu negativní situaci začít měnit v tu pozitivní. Čím dříve s tím začneme,
tím samozřejmě potom rozvineme tuto vlastnost na vyšší úroveň. Jak to můžeme dělat? Zase spousta námětů je podobná jako v oblasti leadership, protože to spolu naprosto souvisí. Umožnit dětem vyjádřit svůj názor, umožnit dětem projevit se i nesouhlasit, rozvíjet jejich kritické myšlení, to znamená podívat se na tu situaci z různých úhlů pohledu, dát jim prostor vyjádřit se, neřešit ty situace za ně, nechat je, ať si spoustu situací vyřeší sami, pobízet je i v těch utkáních, ať sami hledají řešení. Být spíš tím průvodcem, tím, kdo inspiruje, a ne ten, kdo za ně všechno vyřeší. Delegovat je do těch situací, které jsou náročné, aby se učili je zvládat. Na druhou stranu pozbuzovat to jejich sebevědomí, podporovat ty jejich silné stránky a kultivovat jejich silné stránky. Nechávat je tedy řešit ty problémy a ukazovat jim tu cestu, ten pozitivní přístup. Nejlepší je, abychom sami byli tím příkladem té mentální odolnosti. Těžko trenér, který ve vypjatých situacích reaguje agresivně, podrážděně na rozhodčí, na soupeře, který ztrácí hlavu, který se nechá ovládnout těmi negativními emocemi. Trenér, který, když se nedaří, nevěří týmu, těžko může asi rozvíjet mentální odolnost u těch vlastních hráčů, u vlastního týmu. Různá cvičení, které zase jsou podobná nebo stejná, jako jsem uváděl pro leadership. Tedy začneme tím, aby oni budovali poznání sebe sama. Cvičení vyjmenovat, popsat sebe sama. Kdo jsi, kdo jsem, co jsou moje silné stránky, jaké jsou moje hodnoty, čím jsem unikátní. Učit děti, aby se uvědomovali unikátnost sebe sama. Na světě je téměř 8 miliard lidí a každý je jiný. A pokud si děti už od dětí uvědomí, že oni jsou unikátní, uvědomí si své silné stránky, tak to posiluje sílu jejich osobnosti a potom jsou schopni zvládat i ty kritické situace. Dávat jim neustále tu zpětnou vazbu. A motivovat je nebo inspirovat je a vyzývat k tomu, aby se poprali s těmi překážkami, které jsou na té jejich cestě. Samozřejmě bavili jsme se o tom leadership, tím, že třeba dáváme do těch rolí lídra, tak je dostáváme do situací, které nejsou komfortní a které je nutí převzít zodpovědnost a rozvíjet mentální odolnost. Mentální odolnost také velice souvisí s vlastností, kterou bychom mohli nazvat jako vděčnost nebo pokora. Co to znamená? Často v situacích, kdy máme pocit, že je vše špatné, ať už v situaci ve sportu nebo i v životě, je důležité si uvědomit, že neustále existuje i něco, za co bychom mohli být vděční. Možná dnes máme pocit, že svět je špatný, že ta situace je špatná, ale je důležité být vděčný za to, co pořád máme. Že pořád máme například ještě svoje zdraví, že pořád jsme na světě, že pořád máme něco, čeho si můžeme vážit. V momentě, kdy si uvědomíme to, co pořád máme a čeho si můžeme vážit, za co můžeme být vděční, tak zase tu situaci přestaneme vnímat třeba až úplně černě. Takže zase i ve sportu, i když třeba tým prohrá vysokým výsledkem, je důležité si uvědomit, co bylo dobré, co jsme udělali dobře, za co můžeme být vděční, na čem můžeme stavět náš další výkon. Tímto přístupem zase posuneme mentální odolnost. To znamená, i když tým třeba vysoko prohrává o poločase, máme možnost ten tým zkritizovat a dostat ho ještě dolů. A nebo naopak, apelovat na to, co děláme dobře. A začínat tom budovat ten další výkon. Být vděční i za to, co se nám podařilo, přestože jsme třeba vysoko prohráli, posiluje mentální odolnost. Ten rituál takzvaně tří dobrých věcí, který jsem také již zmiňoval v předchozích webinářích, je dobré aplikovat právě nejenom, když se daří, ale právě, když se nedaří. Když jsme prohráli, když náš výkon nebyl ideální, umět si uvědomit, co bylo dobré, co se nám podařilo. Protože tím držíme neustále určitou hladinu té pozitivní energie
a posilujeme ten pozitivní přístup a jsme schopni si uvědomit, že i přesto, že jsme prohráli, tak máme na čem stavět do příště a tu situaci můžeme příště zvládnout lépe. Tedy pokora a mentální odolnost spolu souvisí a je proto důležité, abychom pokoru my jako trenéři mládeže u dětí rozvíjeli. Základním úkolem trenéra mládeže z pohledu mentální odolnosti, rozvoje mentální odolnosti je, abychom učili i ty mladé lidi v podstatě, aby oni sebe sama dokázali vyhodnocovat a dokázali sebe sama regulovat. Tedy být spíš jakýmsi průvodcem k jejich soběstačnosti, právě řešení těch těžkých situací. Protože pokud budeme ty situace řešit za ně, tak oni si nerozvinou tu mentální odolnost. Vystavovat je do těch situací, které dokáží sami zvládnout a nechat je, ať to zvládnou. Tím si rozvíjí tu houževnatost. Podporovat je v tom, ale neřešit to za ně. Na závěr, proč se domnívám, že toto téma je důležité? Nejen proto, aby děti byli a mladí sportovci úspěšní ve sportu, ale prostřednictvím toho, že budeme rozvíjet mentální odolnost ve sportu, připravíme děti a mladé lidi na to, aby zvládali ty selhání, kritické situace a krize i v životě. Tak já se zeptám na úvod, prosím vás, jaké jsou vaše metody nebo životní zkušenosti nejen ve sportu, jak vy se vypořádáváte s těžkými situacemi? A jakým způsobem třeba vy se snažíte koučovat tým a mladé sportovce k tomu, aby zvládali těžké situace? Dobrý den, tady je Tomáš Levý. Dobrý večer. Dobrý večer, už vlastně večer. Já řeknu jenom takovou zkušenost, takovou jenom potvrzení tohle. My jezdíme snad 20 let, tak jezdíme s oddílem, jezdíme na běžky. A vždycky dorostenci tak se přesouvají na to ubytování, vylezou z vlaku a přesouvají se asi 10 kilometrů prostě pěšky nebo na lyžích se přesouvají prostě do toho místa pobytu. A dlouhodobě ty kluci, co tam s nima jezdí, tak vždycky říkali, že ty kluci, co tam snesli největší zátěž, co pomohli, když bylo nejhůř, tak ty pak následně na hřišti v klubu byli vždycky nejaktivnější, nejodolnější a tam se to vždycky v té syrovosti, tak se to tam krásně projevilo. Takže jsme ty kluky takhle tam vlastně bereme pořád jim to takhle necháváme vlastně syrový, tak aby jsme viděli, případně, aby oni taky poznali sami sebe a vlastně si máme výbornou zkušenost. Děkuji moc, tak to je určitě skvělý námět, jak posilovat mentální odolnost. Tak samozřejmě to téma, o kterém bychom mohli diskutovat se dlouho, je to opravdu široké téma, no, tak mě vždycky jde spíš o to nějakým způsobem uvíst se do té problematiky, trošku se snažím dát nějaké impulzy, k čemu člověk může jakoby dojít nebo o čem může přemýšlet, no. Takže pokud vás to nějaký způsob inspirovalo k přemýšlení o tady tom tématu, jak s tím třeba můžete pracovat citlivě s dětma a s mladýma sportovcema, tak jsem rád. Ale samozřejmě taky nebudu přestírat, že jsem na to ten nejpovolenější člověk. Existuje na to spousta literatury, samozřejmě spousta i kurzů. Tak děkuji moc, děkuji vám za zajímavé příspěvky, že jste vydrželi. Takže díky všem za pozornost a hezký večer. Taky děkuji, nashledanou. Díky, hezký večer, nashledanou. Nashledanou.